Jdeme na to. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Thank you.
se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak to byla bezva jízda.